Tak, počuju se dalšího videa. Mám všechno zaplít tak, jak má být, snad jo. Tak mám tam samozřejmě tři nesplněné daily questy. A jako už... Já to těžko... Kým Petr? Že jako klasika, tu kameru nějak nízko. Tak tady mám samozřejmě na výběr tři čempy, který tam jednou. Tak to pohodně nás. Tak. No. Mám asi Jainu, že Huntera moc neumím v aréně. Žádný late gameový karty. No. Deva, já to mám fakt jak zoo, to je hrozný. Žádosti. Ten jste jak bohužel jeden. Budeme a polymorf vůbec žádný. Zajímavé. Tak jo. What up, Sarah? Damn, I can't get a number, huh? Ah. Everybody got their own opinion. Everyone got something to say. Jaina versus Valera. Watch
You asked for it. Jo, do takových jen karet. Nechal jsem Perika. Já toho fakt jak zo. Jak Warlock. Takže tam má aspoň jeden pár blast, jo. To je to, to možná. To ani. Že nebude mít Blade Sword. No, hnusný. Mipsheet Fireball. A on asi žádný minion hrát nebude. Nějakého Deathwinga nebo něco.
agora. We have many secrets. Pánem, že kdyby měl MCT, tak už by ho dávno zahrál. To se snad bát nemusím. A ty vole, tak jako sedmý kolo a golem, akorát... Oserty. A jo, to bylo. Bingo. To je fakt hrmavý farsí, dá bys. I got the best deals anywhere. Better. Well played. Who are you? I'm the to je dobrý, ty vado, tak ta osupo zahrál golema a Vegetana, ty vado. Zajímalo, co na ty ruce měl. Že bylo lepší vytradit, protože navíc to byl i o tyhle, teď jsem se taky vzpomněl, že nemám vůbec žádnej ten, jak se to je Frostbolt, jo. To byl... Zapomeň na swipe, absolutně ho nemáš na ruce. Super. Poněžko, že nemám o jednu manu víc.
story. Never did it for the fame, I'm in it for the glory. Looking for a wish, a shark among the fish. I ain't never seen a girl sing as beautiful as this. I could really use a wish right now. Look up to the sky when the sun go down. He started out as a teď je otázka. Myslím, že by zahrál toho rej. Morgana, pak bych zahrál Pyra, pak bych zahrál Coin samozřejmě. Tady ten už měl top 4 a aby měl Winefury. Je tam teďka luxusní, no. Pokud nebude mít spell damage, tak i když bude mít... I když bude... Swipe, tak je to... To vůbec... Sní. Tak mi to tam vyhrál ten secret, teda jednoznačně, no. Taková sakra. 6. No, tak takhle by to bylo fajn, no. Já nic ne... Tyjo, tam na šamana by se mi MCT zrovna docela hodilo, ale tam se učit nějakou počátku. Aspoň ten za offline taky nebude špatnej. Tradit to by byla asi blbost. Musím to udělat důze. Aha, MCT mi přišel, koukám hned zpátky, okay. Ale... Aha.
problém. To byl blbý. Tam to ac. Pět many. Bych zahrál tadyhle. Jo, to je jako... Podle, je tam dá dva miniony, tak bych musel být toho MC. Asi heal a pain. A toho. Mi tam nechce dávat, když nemám secret. To je takový jakoby drahý, před 3 za 4 mana. To bych si taky rád pošetřil, protože Chama ten je schopný tam mít během dvou kol prostě 3 miniony. Tak, ano. A tohle to, aby healnul tohle taky. Teda naprosto blesk. The sun well. Co mi to nelíbí? Hlavně, aby neměl Lightning Storm, to je hnusný. Mohl možná nabustovat toho Farseera. Aha.
wonder. Time runs out on me. To Norren! Victory! Flamestrike, ale kdybych zahrál Flamestrike, tak mě by tam nezůstalo vůbec nic. Teda taky ne. Ne, ten ne, ty. Aspoň. Že mi docházejí karty potřeba. Ty do prdele! To snad není možný, ty vole. Tam daj největší, ty vole. Taunt nebo flame, tak to tam ty vole. Zase 75% šance, že ty vezmu dobrýho miniona, ty vole. To samozřejmě asi vezmu. Jediná useless karta, která... Ach, jo. What to do? To menu. To je jeden z těch feral spirit. To je do prdele, já jsem v aréně Ragnarose, ty vole, to už ale po několikátý, co hraju arénu, ty vole. Tímhle tím by fakt měli něco udělat. Ready, sir. Do you like to play with fire?
Já bych to udělal tak, že vždycky by mělo být daný, že prostě dobře, ať má každý jednu legendárku v aréně, ale ne, že ty vade někdo, to už jsem taky potkal Masera, co měl tři, jak se, jak proti, pohrát, že jo. Už nemá. Vždycky by měl být daný počet těch karet prostě. Měl bych jednu legendárku, já nevím, řekl, já 4x epic, 6-7 rare a zbytek 15. Jaký je váš názor na tohleto, a já bych to fakt udělal, aby vždycky prostě určitý karty, aby to bylo vždycky omezený prostě na počtem. By to bylo spravedlivé, aby prostě každý v té aréně měl stejný počet. To je to samé jako hrát rankera, ty vado za šamana. Máte třeba jednu, dvě legendárky a pak hráte variora, který jich má v balíku 11, jo. To bylo hrozná zábava, ty. Thank you.
No, ten milion 2-3 bude blbej. Vádím to nějaký okry charakter, který má vždycky všechno, jo, ty vole, já se toho maga nemám ani jednoho úze, takže taky teďka všim. Já nevím, to je dobře, tak zahraju Fireball, tak ho... Jde mi tam jedna jednička. Nevím, jestli... What to do? What to do? Squire, attend me! Ready, sir. Dokrejš. Před chvilkou mluvím, že? Jo, jo, no. No. What to do? What to do? Dobře, když si ji nakopíruju, tak si vůbec nepomůžu. Pak mě to nejebne. Jo, mi se bude. I wonder. Potřeba 9 many, jo. Že nemám ani ten polymorf, no, to je... Například... Paráda, no. Tak to je luxus. Bohužel jinak jsem to vyřešit nemohl.
Ježiš. Nebo možná moh, ale tam bych riskoval, mohl bych tam dát kult mástra, no ale... Secret, ráda ty. No, to je průšvih. On defender on tak to je nejhorší. No nejhorší, jak já není no. Tady měl někde plus 2 plus 3 plus 3 plus 2 by to taky nebylo. No. Je asi dohráno. No, mám MCT ještě by to dá nic. Flamestrike by se... No ta posraná Sylvana, no díky ní jsem prostě nemohl to vytáhnout na bord, no. Ty miniony. To má určitě blessing, tak uplat je. OK. The sun well. Ty jsi se začal radovat, že nemá karty, ty. Just like you!
To mi nevadí. Haha, GG. My magic will tear you apart. What the fuck? Tak nic moc teda na to, kolik tam mám zase nízkých karet, tak jde 6, 5, 4. Hello. Tak ta čtyřka s tou bych ještě tak nějak jako by neměl problém, hello, ale... A ah, ta dvojka aspoň to... Víš, že příštím kole nemám co zahrát, jo, s tom tam mám zase... Zombíky, co tam vlastně mám z těch... zombíky, tam má, pak tam mám toho Raging Falcona, pak tam mám dvakrát ty sorkery, no ty vady ty byly. Dal jsem to Lich Kinga blbě, měl jsem ho dát do prostřed. Chyba. No to je přesně ono, ty vado, a on to má na ruce. No jo no, ale jenom moje. Ty jo, jako bych to neříkal, ale přesně jsem si to uvědomil hned, jak jsem ho tam fláknul a on to musí mít na ruce, ty jo, to zase. To je úplně fakt, ty. Tak
tady by měl flamestack, tak by si ho asi... Další, co má legendárku, jasně, proč ne, ty vado. OK. My magic will tear you apart. My magic will tear you apart. My magic will tear you apart. Thank you. Tyva, tyhle ty legendárka, že úplně nesnáším, tyva, mě to tam dá na výběr hovno. To už je třetí v řadě, že jo? Ten měl Sylvanu. Předtím Ragnaros, pak Sylvana a teďka... Ogre, nebo tohle to jméno. Green. My magic will tear you apart. Zapíká, please. Tak. Job done. Tohle toho... Jako je to super, že je 2345, a kdyby bylo 1.24, tak by to bylo mnohem luxusnější a pětka kdyby přišla. Tady to už nebude co zahrát, jo. No, kam můžu zahrát co? Jenom jedinou věc. Myslím si, že jsem mu dal blbě a nedal jsem mu blbě, to se nedá dát, buď tak buď to tady nebo tady. Čišinko, už můžu zahrát buď Silverhand Knighta nebo Spectral. Vidím podle toho, co zahraje ona, co mi tam zbyde. Ty vole. To bude teda totálně posled, jestli bude mít duplicate, koda. Tak to nemá, tak má buď, to taky nemá. Má buď Vaporine. Nebo... I'm making
attend me. Ready, sir. Oh, no. And if you all organized, then ain't trying to get high, then you ain't coming out tonight. Vzhledem k tomu, že mlátí do hlavy, tak tam bude mít určitě vaporáje. Padá. Ne, tak tím pádem má counterspell. Teda docela blbý, ale... Blbý. To je blbý, protože já mám tyhle ty dva spely, které jsou oba... Co? To je ono, no, to jsem přesně myslel, že tam má... To je blbý, no, tohle zabolelo, ty vole, tohle zabolelo. Ne. Ty vole. Uf, to je brusada. Tyhle, ta čůza má snad znova counterspell, tyhle. Tak to je docela v prdeli teda. Zase nemá duplicate, zase nemá... ...jedat entity. Líbí, tyjo. Tyjo, už mě pěkně sede s těmi skrytama, tyjo. Jsem si říkal samozřejmě ty ve... Tohodle dám, protože potřebuje secret. A mám na ruce secret. Samozřejmě jsem si absolutně neuvědomil, že má secret i on, že jo. Takže to byl fail úplně totální.
paráda. Super, no tak to prostě měl úplně všechno, co potřeboval, tak to je prostě na schválnou. No, to je prohraný. To jsem zahrál blbě já. Teda jsem mu aspoň tam tím sundal ten druhý secret, no. To má všechno, co potřebuje, no. Prostě něco hrát, no. To je v žití. Vykantroval úplně všechno, co jsem... To ty vole. Má další flamestack. OK, no. Tak to samozřejmě ono. I hear you got a problem. No, no. Counter spell na fire. Jo, ten má taky ty plnou prdel spellů, ty vole, jo. Tak to pak zahrál. No nevím, že bych zahrál něco vyloženě blbě. Tam jsem zahrál samozřejmě blbě toho miniona, ale nakonec to vůbec nevadilo, protože jsem mu tam stejně žádný secret nenechal. Tam bylo v háji, že si healnul toho ogra. Tam dostal na 2 HPčka, on si ho healnul zpátky na 5, to je určitě jeden jediný healer v balíku. Dá něco dělat. A další věc, že měl 2 flamestacky na rozdíl ode mě, fireball měl taky minimálně 2x, o toho měl 100%krát. To je přibyblý starting. Jo, přitom tam zase těch low cost karet mám hafo. Zase myslím na 2 pětky a 4, která je sama o sobě useless. Na boardu. Všecko late gameový karty. Pátého kola vůbec nezahraju, ty vole. Běže skánej nebo... A já ho musím zahrát, ne. Nechat si to se dát za 6 do hlavy, ty vole. But if you ask me what I do it all player. I got these girls going wild like John Mayer. And I don't need a damn guitar. Watch me, I'm going far. Living out all my dreams. I used to live in my car. Now it's a limousine. I put it in the garage. Right next to my degrees. $100 for a hat. Trying to keep it secret. Trying to fit in with
attend me. Ready, sir. Ty jo, mám 11 HPček v pátém kole, ty jo, ale já jsem prostě neměl co zahrát, jo. Jestli má na ruce Pyre Blast, tak vždycky to hrál. Nebo má na ruce 3 Flamestacky, ty jo. To snad není možný, ale OK, no tak jo. Tak to je fakt hrozná zábava, ty vado. Tak se zahrál. I'm sorry. To battle for Kel'Thuzad! Pátej Flamestack, nebo kolikátej? Teda Fireball. Tohle to si dělá i fakt prdel. No jo, tak to se u toho člověk pobaví, u té hry, no. To je opravdu fun. Větká fireball na ruce, jo? Jaina versus Jaina! You asked for it. My magic will tear you apart. Fireball teda ne. Do you like to play with fire? Vlastně nepotřebuji. Mám to. I wonder. Takhle samozřejmě to pro něj bude výhodný, ale zase na druhou stranu, když zahraje Fireblast, tak už zahraje. For the king! For honor. For honor. Ach jo. To je sám pěkat. Tam dvě HPčka. You call that a Squire!
Attend me. Ready, sir. Tam můžu akorát tak takhle dávat pořád miny. To měl teďka dát tak teda. Byla blbost, to jsou. Tady je taková regia. Miss. Já jsem úplně ty vado samý úplně, toto Dekarona měl dvakrát. Začal s zombíkem, měl ho na ruce, pak si to hnedka pokryl tamtím, tamto. Tak tady nemůže být target, byli. A stejně nemám fotosbou, takže to mi zase tak nevadí teď. Jo no, ty ale to je, co s tím můžu dělat, no. Já se vole, potřebuje na ruce, jak... No nic, to už je zase v řitě, jestli se nepletu, to udělám. To je úplný kulový. Žádný late gameový miniony ani nemám. No prostě úplně na všechno odpověď, ty vado. Fakt, on má vždycky na ruce 4 karty a counter prostě úplně na všechno, ty vado. To je prostě mazec. Tady další flame strike, ty. To hrál. Ne,
Blbý je, že jestli budeme mít duplikej, tak to už jenom zabalit. To je vlastně se nic neudělal, mě umlátí. Nic, to je GG. Prakticky, ať jsem tam dal, co jsem dal, tak vždycky měl všechno odpověď. Ať už je to Kodo, ať už je to, já nevím, Flamestrike, ty vado, když jsem tam konečně dal nějaký menu. Vždycky na Pikachu. Well played. Aby ho neumlátil ani náhodou. Vždycky začalo třikrát pink, vlastně dvakrát pinknout a jednou na dohle. No jo no, to se fakt nedá no. Teď to bylo dobře. Ale jako aspoň Doomguard to. Tak jo. Takže díky, že jste sem řekli, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr a si jdeme u další arény. Tak zatím.